Od roku 2019 město Orlová nabízí občanům zapojit se do takzvaného participativního rozpočtu. To znamená, že občan může navrhnout vlastní nápad, jak zkrášlit město, co mu ve městě chybí, aby se zde cítil dobře. Každoročně město přispívá na tyto projekty určitou částku. V loňském roce se do participativního rozpočtu přihlásilo celkem 6 projektů, na které byl vyčleněn rovný 1 000 000 korun. Občané díky hlasování vybrali 3 vítězné projekty. Mezi vítězný projekt, který byl v těchto dnech zrealizován, byl projekt Lanová pyramida. Lanová pyramida u hřiště, které je nejblíže ze všem mládí, je hotová. Jsme moc rádi, že je v areálu nová prolézačka. Díky Anetě z minulé 9. A, která tenhle projekt podá do participativního rozpočtu města. Děti z družiny tu konečně budou mít něco zajímavého při pohybu venku. Odpoledne zveme veřejnost, pojďte si pyramidu vyzkoušet. Věříme, že bude dělat radost všem, veřejnosti i našim žákům, kteří rádi šplhají a lozí po věcech. V prostředí plné zeleně se pyramida moc nevýjímá, ale o to víc splyne s okolní přírodou. Kamerový systém by měl odradit případné vandaly, ale budeme optimisté. Co je veřejné, je veřejnosti a ta si své přece nechce ničit. Děkujeme městu Orlová, že dává příležitosti občanům přes participativní rozpočet města, aby se děly nové věci. Lanová pyramida je přístupná jak žákům základní školy mládí, tak široké veřejnosti, a to v době od 15.30 do 20 hodin, dle provozního a návštěvního řádu. Mám velkou radost, že máme ve škole takové šikovné žáky, kteří prostřednictvím i žákovské samosprávy dokázali zrealizovat projekt Lanová pyramida v areálu naší školy. A chtěla bych tímto jim velice poděkovat a taky, že se jim podařilo oslovit i orlovské občany a veřejnost, že vlastně díky nim jsme tento projekt vyhráli a nakonec došlo k realizaci. A tímto bych chtěla i za zdárnou realizaci poděkovat městu Orlova. Do letošního participativního rozpočtu se přihlásilo celkem 11 návrhů z řad občanů. Můžete se tak těšit na další zajímavé projekty, které vám brzy představíme na sociálních sítích a YouTube kanále Internetové televize Orlová. Redakce a Monika Ociepková, Internetová televize Orlová.